Tady se bude mluvit. Jako Honza má tady to, že jo, takhle? Jo, Honza má tady. Honza má tady to, tak já nevím, zkuste se tam já si taky někam. Taky, tedy asi. Radši to asi dejte, protože... Že budeme mluvit. Pojďte sem nahoru. Jo, jo, tady. Já bych vám pomohl, ale tohle pro mě opravdu... No, v pohodě. Tak já jsem... Ukrajinská vesnice. Hele, Jenzi, já jsem klidně, já můžu dát... Je, samozřejmě, ale... Ahoj, čau. No, oni budou mluvit tady. Oni budou mluvit, stačí samozřejmě. Tak, stačí jeden, tak já ten jeden vezmu, kdyby se mi vybil. Nebo jeden tam mám nechat jeden. Jo. Tak nechom jenom jeden. Tak. Závodníci na hodně. Tak. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Všichni návštěvníci dnešního setkání akce Dost dalších hovorů na pravici. A samozřejmě také zdravím všechny, kteří sledují přenosy na YouTube. To dnešní téma je z rodu těch, které by mohly snadno zapadnout nebo zmizet z pohledu veřejnosti v těch mlhách covidových a aktuálně válečnických, které zahltily úplně náš výhled, a mezi tím se dějí věci. Mezi tím procházejí zákony, postupují dál nějaké procesy, a jedním z těch procesů je samozřejmě také omezování našeho soukromí, můžeme říci. A o tom vlastně zejména budou ty dnešní hovory, které se jmenují Na prahu digitálního gulagu. Je to téma, kterého jsme se různě dotkli při různých jiných setkáních předchozích v kontextu politickém a podobně, ale dnes je toto téma tedy ústřední. Já bych rád uvítal naše hosty, kteří přijali dnešní pozvání, tak jak
sedí za tím pultem a jak také budou hovořit. Pan Luděk Nezmar je odborníkem na kybernetickou bezpečnost. Hezké odpoledne. Michal Semín, který je tady vlastně na domácí půdě jako místopředseda DOSTu a se kterým se střídáme v té pozici hostů na DOSTu. Michale, jsem rád, že se z toho také kopil tohle tématu. A pan Josef Prokeš, místopředseda Úřadu pro ochranu osobních údajů. Děkujeme velmi za účast. Ale dříve, než se do tohohle tématu pustíme, tak si dovolím takovou malou odbočku, jednak jako takové varování pro všechny, kteří si zakládají na svém neposkvrněném kádrovém profilu, aby včas odešli nebo nás vypnuli. Tedy. A je to, nemůže se mi nevybavit taková určitá vzpomínka. V 80. letech mnozí u nás spoléhali, vkladli svoji naději na Gorbyho. My dneska můžeme klást naději maximálně na Orbyho. Takže, a já jsem rád za akci DOST, že dnes jsme ráno se dozvěděli z médií docela hezkou zprávu. Akce DOST posílá proto svoje blahopřání do Maďarska a rád bych ho zde přečetl. Blahopřání Viktoru Orbánovi k vítězství ve volbách. Vážený pane premiére, v poslední době je těch vysloveně dobrých zpráv jako šafráno. Ta, kterou dnes spolu s vámi slavíme, však vydá za tucet jiných. Jak vy osobně, tak váš národ jste důkazem, že ani ti nejmocnější z mocných, přející si liberálně progresivní Maďarsko, vydané na pospas zájmům nadnárodních elit a destruktivních myšlenkových proudů, neuspějí, když proti ním stojí odhodlání většiny národa uchovat si svoje kulturní tradice, civilizační normy a autentický národní zájem. Jste dlouhodobou inspirací pro podobně smýšlející občany v České republice. A proto vás chceme ujistit, že i přes mimořádně škodlivou politiku současné české vlády, spochybňující dosavadní úspěchy na poli středoevropské spolupráce v rámci V4, budeme i nadále usilovat o posilování přátelských vztahů a strategického partnerství mezi našimi národy. V hluboké úctě předsednictvo akce DOST. Teď poprosím tedy prvního z hostů, pana Luďka Nezmara. Vlastně nejprve jsem vtrhne Michal ještě, který tomu udělá antre. Já jsem, už jak jste seděli, tak jsem ho popil. A to ještě budeme sedět, Petře. Já slibuji, že budu maximálně stručný, nejen z úcty k vám, ale taky a především kvůli mým dvěma kolegům, kteří jsou na rozdíl ode mě ve světě digitálních technologií doma. Já patřím mezi ty, kteří je sice používají, ale když si s něčím nevím rady, což je každou chvíli, tak se s tím musím obrátit na svoje děti. A tyto v jistém smyslu bohužel zvládnou levou zadní. A pokaždé mi připomenou, že bo jak rychle se ten svět kolem nás technologicky mění a jak nástroje, které nám měly sloužit, nás začínají ovládat. A když hovořím o ovládání, tak tím se ocitáme na prahu politiky. A to už je téma, kterému snad rozumím, snad to něco víc než těm samotným technologiím. Tak si dovolím na úvod toho dnešního setkání učinit několik poznámek právě na toto téma. Z hlediska možností, jak lidi ovládat nebo jak lidem vládnout, umožňují digitální technologie zatím patrně nejúčinnější formu kontroly chování obyvatel. A to nejen pasivně, dohledově, ale i vlivově, tím, jak usměrňují naše jednání. Mnozí lidé si to dodnes
neuvědomují a tak se zcela dobrovolně svěřují do rukou, ale taky do očí a uší velkého bratra. Poprvé jsem jako publicista před takovou situací varoval v době, kdy tento všudy přítomný systém digitálního dohledu byl teprve v plenkách a ještě zcela nepřiznaně inkognito. A taky proto nad tím mým tehdejším varováním kroutili hlavami i lidé z mého blízkého myšlenkově zpřízněného okolí. To bylo za éry ministra vnitra a po krátký čas také informatiky Ivana Langra, čili to jsou roky 2006 až 2009, kdy jeho tehdejší náměstek Zajíček přišel s koncepcí, s myšlenkou takzvaného e-governmentu. Mně už byl teda protivný ten samotný název, evokoval ve mne dojem, že nám vládne někdo cizí, když proto nemáme ani český výraz. Ale ještě víc mi byl proti srsti ten samotný systém, spočívající v kompletní digitalizaci veřejné správy a centralizaci těch sbíraných dat. Tehdy tomu, kde kdo tleskal, a vlastně tomu tleská dodnes. Víme, že digitalizace, to je trvalá mantra volebních programů politických stran a pak vládních programů, když ty strany uspějí ve volbách. Nakonec, kdo by si nepřál hladce, pružně, efektivně fungující stát, kdy kvůli nějakým potvrzením nemusíme lítat od čerta k ďáblu. Ale poukazoval jsem tehdy na nebezpečí zneužití či nebezpečí nedostupnosti informací v případě, že tyto systémy selžou. Ale vidina těch zjednodušených úředních postupů měla navrch. Od té doby uplynulo hodně vody, takže ten systém, který se teprve rodil, tak od té doby značně pokročil. Nevím, v jakém se nachází vývojovém stádiu, ale už to asi nebude batolecí, už bude tak někde na pomezí puberty, adolescence, ale to nám asi prozradí mý přátelé, kolegové, kde se nacházíme. Já se k tomu tématu konceptuálně vrátil až po mnoho let později potom a je to chyba, mělo to být dřív. Vlastně soustředěně s nějakou větší pozorností teprve před 2 lety. Důvod je jasný, že jo, virus zabiják, na který v té takzvané první vlně zemřelo mnohem méně lidí než na sezónní chřipku. Ale byl to, prostě uvedlo to do chodu zvenčí importovaný systém identifikace nemocných, ve skutečnosti však jen, jak všichni dnes víme, pozitivně testovaných. A ten byl impulzem pro zavádění technologií určených pro naše trasování. Ty různé e-roušky a chytré karantény a podobně. A poté, co začali být lidé pod hrozbou ztráty některých svobod, se nuceně jaksi podrobovali experimentálním genetickým zákrokům, tak se na scéně objevily takzvané covid pasy. Ale pozor, o zavedení očkovacích pasů na území Evropské unie se ve skutečnosti rozhodlo mnohem dřív, než po politicky motivovaném vyhlášení pandemie. Důkazem je materiál Evropské komise nazvaný Cestovní mapa pro vakcinaci. A ta je z roku 2018. Je dostupná na internetových stránkách Evropské komise, tam si to můžete dohledat. Naposledy byla aktualizována ve 3. čtvrtletí 2019, tedy krátce předtím, než v centru Johnse Hopkinse pro biologickou bezpečnost proběhla nám asi všem známá simulace pandemie. Ten dokument má 10 stran a jednotlivé kroky k implementaci té eurovakcinační agendy jsou v něm rozfázovány do let 2018 až 2022. Prvním krokem mělo být posouzení proveditelnosti plánu na zavedení společných očkovacích pasů pro občany EU, přičemž tento úkol byl rozvržen na roky 2019 až 2021. Takže COVID-19 jen vše uspíšil.
Zajímavé je, že v tom dokumentu se uvádí, že po celou dobu přípravy na zavedení zdravotních pasů se bude monitorovat nálada obyvatel a jejich ochota se nechat očkovat. Podrobně rozepsaný plán dále konkretizuje různé aktivity propagační. Tady nemůže chybět ani koordinovaný boj proti dezinformacím, na to je tam vyčleněná speciální jako položka. A rozvádí program digitalizace zdravotnických informací a propojení databází jednotlivých členských států. A pochopitelně vytyčuje strategii pro případ nenadálých pandemií, ohrožujících veřejné zdraví euroobčanů. Takže mám-li to shrnout do jediné věty, tak covid pasy, momentálně uspané, ale kdykoliv připravené k aktivace, že? Tak ty nemáme kvůli covidu-19, ale naopak. Celá ta covidiáda se rozjela proto, aby mohly být zavedeny tyto systémy digitální kontroly. To je silná teze, ale stojím si za ní. Ten termín covid pas je ovšem zavádějící, neboť ve skutečnosti se jedná o datový nosič, který umožňuje k těm digitalizovaným informacím o počtu těch posilovacích dávek proti kdejakému viru přidávat i jiná osobní data, jakož je přístup k různým soukromým a veřejným službám. Občanku, řidičák, cestovní pas, očkovací průkaz či platební kartu, tu si už můžete hodit do koše, protože na všechno si už vystačíte se svým iPhonem. Ostatně již příští rok se můžeme těšit na takzvanou evropskou digitální peněženku, která má tyto služby poskytovat. Komisařka Vestagerová ujišťuje, že její používání bude dobrovolné, no ale realista si okamžitě uvědomí, že o striktní dobrovolnosti se hovořilo i v souvislosti s vakcinací, že, proti covidu. Ochutnávkou věcí příštích je i další zatím dobrovolná služba platebních karet firmy Mastercard, která ve spolupráci se společností Dokonomy nabízí platební karty, takzvané zelené karty, jejichž užívání je regulováno mírou uhlíkové stopy kupovaných výrobků a služeb. Čili je zřejmé, jak to funguje. Když překročíte stanovený uhlíkový limit, karta přestane fungovat. Ale její uživatel má aspoň dobrý pocit, že zachránil planetu, že se vyhne návalu environmentálního žalu či klimatické úzkosti, které by se mohly dostavit, kdyby transakce proběhla. Že? Celá tato operace s covidem však nebyla spuštěna jen proto, aby nás uvrhla do tohoto digitálního koncentráku, ale taky z důvodů finančně ekonomických. Součástí onoho dnes už jaksi všeobecně nebo rozšířeného termínu velký reset, že spojený s tím Davosem, Světovým ekonomickým fórem, tak součástí tohoto resetu je také kompletní digitalizace všech finančních transakcí. Stahování hotovosti z oběhu a zavádění takzvaných digitálních měn centrálních bank. Ty přípravy na tyto měny jsou už v plném proudu ve Spojených státech, v eurozóně, ale i v Číně, v Rusku, Švýcarsku, Kanadě. Když jsem se díval někdy před týdnem, tak jenom jsem si zadal do vyhledávače ten termín a naskočili další země. Indie, Tanzánie, Indonésie, Jamajka, Japonsko, Izrael. A když jsem se zajímal o to, jak to vypadá s digitální českou korunou, tak jsem na webu České národní banky našel tato slova. Česká národní banka vždy prosazovala svou technologickou neutralitu. Nemůže tedy nutit obyvatele do inovací, které nejsou vyvolány společenskou poptávkou. COVID-19 nám však ukázal, jak rychle dokáže obyvatelstvo změnit své návyky. Krize jsou obecně katalyzátorem, urychlovačem vývoje, pokroku, který by jinak trval dlouhé roky.
I když jsme v této oblasti na začátku, není vyloučeno, že digitální hotovost bude v nějaké podobě součástí budoucnosti rovněž české koruny. Konec citace. Jeden z účelů těch digitálních měn centrálních bank, dost možná i ten hlavní, možná trochu nechtěně nebo neohrabaně prozradil generální manažer centrální banky centrálních bank, to je ta takzvaná BIS v Bazileji, Agustino Carstens, když si v jedné z veřejně dostupných videokonferencí povzdychl, že centra finančního světa nemají kompletní přehled o tom, kdo je vlastníkem té které 100-dolarové bankovky a jak s ní ten člověk nakládá. No. Ostatně viděli jsme, že jo, co vlastně digitalizace peněz dokáže udělat v případě, že podporujete nějaký politicky nevhodný projekt, jako třeba konvoj kamionů v Kanadě. Že? Tak okamžitě jako po vyhlášení toho výjimečného stavu a zapojení bank do tohoto procesu během krátké chvíle byli vytrasováni všichni, kteří ten konvoj finančně podpořili a byly jim zablokovány bankovní účty. Docela inovativně k tomu konceptu digitálních měn přistoupila Bank of England, britská centrální banka, která pracuje na takzvané programovatelné digitální měně. Díky ní bude mít centrální autorita nejen absolutní přehled o tom, co od koho kupujete nebo co komu prodáváte, ale i klíč k regulaci všech prováděných plateb. A ty lze v závislosti na přednastavených parametrech dané měny omezit jak časově, tak účelově. Takže bude-li třeba ty peníze více rozpohybovat v ekonomice, tak se platnost digitálních peněz časově omezí. Co nestihnete spotřebovat do konce měsíce, tak to vám z účtu nenávratně zmizí. Abych uvedl aspoň jeden příklad té účelovosti, když překročíte povolený limit přepočtu zboží a služeb na jejich uhlíkovou stopu, tak máte konzumenské útrum. No. Planeta si oddychne a vy se můžete jít věnovat něčemu společensky prospěšnému, co vám zvýší sociální skóre. Takže co na závěr? Kdysi jsem byl nervózní z toho, že se náš stát nepřipravuje na blackout, tedy systémové zhroucení elektrické sítě. Člověk si snadno představí, co to s tou společností udělá, když pár dní nic nefunguje. Jen si představme tu frustraci z toho, že si nemůžeme dobít mobil. Že? A dnes si ale říkám, jestli by nebylo nakonec člověku prospěšnější, kdyby se byť nechtěně vrátil na čas do prvobytně pospolných poměrů, než aby si užíval virtuální reality v digitálním gulagu. Tak děkuju za pozornost. Děkujeme, Michale, za černé scénáře, ale bohužel asi ne tak zcela nereálné. Já bych rád ještě před dalším pokračováním, předtím, než vystoupí další z panelistů, tak bych chtěl upozornit, že součástí toho dnešního večera, jako obvykle, bude také diskuse. Diskuse proběhne ovšem pomocí papírků, tedy napsaných dotazů, diskuzních příspěvků, které prosím, když tak tamhle u vchodu u Františka můžete jaksi tam je odevzdat. On nám je potom předá, nebo předá je panelistům. Pokud byste neměli papírek, na který si to napsat, tak vám ho také poskytne. A s tím jsem chtěl spojit také připomínku, že hned vedle té krabičky z papírky, tak je známá zelená krabička na příspěvek. Takže také na papírky zatím ještě teda na nedigitální měnu. Takže pro, kdo by chtěl přispět na náš sál a na další hovory, tak je to na tom též místě. Takže děkuji a předám teď slovo panu Luďku Nezmarovi. Přátelé, hezký dobrý večer.
Já když jsem sem dneska šel, tak jsem si říkal, tak konečně jdu do té oázy té svobody. Jaké bylo moje překvapení, když po dotazu dole na té recepci, kde najdu dost, tak pán říká, nejdřív si stoupněte za sklo, protože pandemie nabírá na rychlosti a vy nemáte roušku. Jako já mám pocit, že ty lidi už jsou úplně jako zblblí. Jo? A proto, abychom tak moc zblblí nebyli, tak já jsem se pokusil dneska připravit několik příkladů toho, kde ty technologie reálně mohou škodit a také škodí. Je tam i několik ukázek ve videích, tam já si budu muset vždycky odběhnout, protože ta technika nám tady úplně 100% nefunguje, ale abyste si udělali představu, tak u každé z těch věcí se na chvilku zastavím a já vám dneska povím něco o těch technologiích. Kolega potom na mě naváže s tím, kdo na vás ty technologie připravuje. Tak, to je blbě, takhle je to správně. První věc, když se podíváte na ta čísla, tak zjistíte, že velká část lidí má z těch technologií reálnou obavu. Není to tak, že by technologie byly podporovány naprostou většinou obyvatel. Vůbec to tak není. Pohybujeme se někde zhruba okolo poloviny, okolo těch 50%, je to tak půl na půl. A čím ty technologie jsou brutálnější, tak tím ta míra té podpory klesá. První, co tady máte, já jsem začínal tak jako zlehka a budu postupně tlačit na tu pilu. To první, co vám ukážu, a teďka se musím dneska jako odběhnout, zmáčknout to video. To není Obama. Já vám to potom okomentuju. Tak, to, co jste teďka viděli, tak tomu se říká takzvaně deepfakes. Je to spojení dvou sousloví, deep learning a naše slavné dezinformace, že jo? Fake news. Pro vaši informaci, to, co jste právě viděli, tak je technologie, která umožňuje vzít vaši kvalitní fotografii a plácnout ji na obličej někomu jinému. Jinými slovy, ty současné technologie jsou schopné použít jakékoliv video a na něj dát obličej někoho jiného. A nejenom, že to lze jako zpětně z nějaké nahrávky, ale při současném výpočetním výkonu té techniky už jsou schopni to dělat online, v reálném čase. To znamená, že někde může sedět člověk, který tak jako já něco vykládá, a vy vedle na obrazovce už uvidíte obličej nějakého státníka, teďka máme populárního Putina, může to být samozřejmě kdokoliv jiný, a on bude říkat a mluvit i tou intonací a se vším tak, jako by to byl on. Kvalita toho už je taková, že normální člověk nemá šanci poznat, že to je ten deepfake. To byla ukázka videa. Blbne mi ta technika, takže předtím byla ještě jiná ukázka a to je, jak postoupily daleko kamerové systémy. Nevím, jestli to víte, ale Praha a některé její městské části chtějí nasazovat takzvané inteligentní kamery. Ty inteligentní kamery mají poměrně veliké rozlišení a nad nimi je to takzvané AI, ta umělá inteligence, která je schopná například ze záběru vymazat veškeré věci. Vy si třeba označíte, že chcete vidět jenom červená auta, která jedou jedním směrem. A z třídenního záznamu vám to udělá třeba 3 minuty všech červených aut, které jeli tam tím směrem. Nebo můžete nastavit
chci vidět, kde na konkrétním místě třeba parku se scházejí lidé a zase necháte to běžet přes víkend a v pondělí ráno přijdete a budete tam mít jenom tu krátkou synopsi a detailní záznam lidí, kteří se sešli na tom jednom konkrétním místě. To znamená, ty kamerové systémy udělali obrovský krok dopředu a jsou schopni velmi jako důsledných analýz. Tady ještě se podíváme na jeden deepfake, který je relativně moderní, je nový. Já to zase pustím. Tak, to, co vidíte, není ta známá jihokorejská moderátorka. To už je pouze její obraz a jihokorejská televize oznámila, že tímto způsobem bude vysílat nové aktuální zprávy. Jinými slovy, když ji nebudou mít po ruce, plesknou tam tuto virtuální holku a vy nemáte šanci poznat, že to vůbec není reálný člověk. Ta korejská televize na to upozornila, takže tam už o tom vědí a stává se to standardní součástí běžných zpráv v televizi. Na tom dalším slajdu jsem si udělal poznámku ke zdravotním pomůckám online. Úžasná věc, já jsem část své pracovní kariéry také pracoval pro farmacii a pro věci spojené se zdravotnictvím, tak jsem k těm pacemakerům a podobným věcem měl poměrně blízko. Asi víte, že se velmi často hovoří o té takzvané telemedicíně, tedy že ten doktor vás může na dálku vyšetřit, že vám může pomoci různými roztoky, když to tak řeknu, protože kromě těch pacemakerů vám může třeba dávkovat léky. Nebo ten pacemaker nastavit tak, aby vám to lépe vyhovovalo. Jenomže spousta těch pacemakerů se dělala také v době, kdy o kybernetické bezpečnosti se příliš nehovořilo. A já jsem tam dal jako příklady toho, kdy americká FDA upozorňuje na to, že některé z těch pacemakerů lze snadno hacknout. Jinými slovy, ten hacker se vám nenabourá do toho počítače, ale do toho pacemakeru, který vám přenastaví tak, že to vaše srdíčko to prostě vůbec nemusí dát. Takže to je další věc. Jak ta telemedicína pokračuje a ty technologie se do ní dostávají, tak v některých momentech se stává mnohem méně bezpečnou. Michal tady zmiňoval digitální měnu. To je veliké nebezpečí. Myslím si, že opravdu nejlépe to bylo vidět teďka, když Justin Trudeau sebral lidem peníze, aby nemohli stávkovat. A lze předpokládat, že bude snaha všech států to překlopit do digitální měny. Proč? No protože samozřejmě teďka vidí, jak Bitcoin, Ethereum a další digitální měny, byť s některými propady, tak ale stále ta tendence, když si podíváte na ten trend, když si tam uděláte ten průměr, tak zjistíte, že to jde stále vzhůru a lidé začínají mít větší důvěru v ten Bitcoin než ve standardní měnu. Ten důvod je velmi jednoduchý. Bitcoin si nemůžete natisknout, ten algoritmus je tam jasně daný a není možné ho vyrobit víc, než ten algoritmus dovolí. To znamená, nemůžete spustit ty rotačky, tak jako to dělají státy, ale zůstává stále stejný počet bitcoinů. Samozřejmě je tam jakoby to těžení, což by odpovídalo formě těžení zlata, takže bitcoiny přibývají, ale na začátku to šlo poměrně rychle a teďka stále pomaleji a pomaleji. Cena bitcoinu jde nahoru a ještě je zásadní rozdíl třeba v tom bitcoinu oproti těm digitálním měnám, které plánují státy v tom, že bitcoin je na takzvaném blockchainu, což je technologie, která umožňuje platby bez toho, aby vy jste museli znát ty konkrétní strany. Jinými slovy, ve finále nedohledáte toho, kdo platil nebo komu je placeno. Ukázalo se to přesně při té stávce, kdy ten Justin Trudeau zabavil peníze v bankách, ale bitcoiny těm 213 lidem, myslím, tak ty jim nesebral, protože prostě nemohl. Lze předpokládat, že tyto volné digitální měny se státy pokusí dostat pod nějakou kontrolu. Možná víte, že v České republice je už zákon, který říká,
pokud obchodujete s bitcoiny, jste povinni se registrovat. No, nikdo vám to samozřejmě nedokáže, takže těch registrací je zoufale málo. Výborná věc detektor lži, pokud si myslíte, že to je věc, kterou ještě na vás nikdo nepoužil, tak s největší pravděpodobností už použil. Je celá řada aplikací, které jsou schopny rozeznat to, jestli jste ve stresu a hovoříte pravdu nebo nehovoříte pravdu. Velmi známý je takzvaný plugin nebo add-in pro Skype. A když ho spustili, tak jim ten Skype kvůli tomu spadnul, protože všichni chtěli vědět, jestli ta druhá strana mluví pravdu nebo nemluví pravdu. Jinými slovy, vy si můžete doinstalovat ten doplněk do Skypeu, možná to už je i na Teamsy, nevím, a v ten moment s 90% pravděpodobností jste schopni říct, jestli vám druhá strana lže nebo nelže. V České republice je třeba podobný systém izraelské provenience na řízení letového provozu, kde se používá k tréninku těch kluků a holek, které řídí přistávání letadel. A je to původně vyvinuto samozřejmě na vyslýchání zajatců. A ono to funguje tím způsobem, že když jste ve stresu, tak vaše hlasivky, které jsou svalem, tak na ten stres reagují. A podle toho oni jsou schopni poznat, jestli lžete nebo nelžete, jste ve stresu nebo nejste ve stresu. A pokud si někdo domníváte, že na to má třeba vliv to, že se zrovna rozvádíte, tak úplně ne. Opravdu jsou schopni s 90% pravděpodobností říct, jestli ano nebo ne, jestli lžete nebo ne. U nás to dokonce bylo použito jako podpůrný prostředek v případu Kramný, kdy vyslýchali toho gentlemana kvůli tomu neštěstí v Egyptě. Takže klidně se vám může stát, že když s někým budete hovořit, tak na druhém konci na telefonu bude spuštěný detektor a ten člověk vás bude testovat, aniž by vám to řekl. Jsou snahy některých pojišťoven tohleto zavést do praxe, protože chtějí odhalit ty pojistné podvody už momentem, kdy tam ohlašujete, že se něco stalo. Tak už tam chtějí vědět, jako jestli jim kecáte nebo ne. Google, no to je miláček. A já jsem dneska vynechal ty slavné cookies a sušenky, protože toho máte asi všichni plný zuby, jak to furt musíte všude odklikávat. Tak jenom informace pro vás. To, co vidíte, tak je mapka vypnutého telefonu, který v sobě neměl SIM kartu a neměl ani připojení na Wi-Fi. Jinými slovy, Android, stejně jako Apple, je jedno, jestli máte Android nebo Apple, tak jsou schopni vás sledovat. Dokonce, můžete si to najít na Fox News, ti redaktoři udělali pokus, jeden telefon byl aktivován se stálým přístupem k datům, druhý byl úplně vypnutý, neměl přístup nikam. Když přišli do kanceláře, zapli to, tak v ten moment ten původně vypnutý telefon začal chrlit data do Google a dokonce podrobnější než ten původně zapnutý telefon. Mimo jiné, telefon dokáže poznat třeba vaši aktivitu, jestli vystupujete z auta. To jsou všechno věci, které ten telefon zaznamenává. On pozná, že jdete pěšky, že jedete, že vystupujete z toho auta. To všechno ten telefon je schopen poznat a tyto aktivity posílá do Google. Samozřejmě pro ten Google jsou to nesmírně cenné informace, protože oni vědí, co vás zajímá, kam chodíte, jak často tam chodíte, kde jste se pohybovali a podle toho vám zobrazuje ty reklamy. A samozřejmě, když tomu přidáte ještě ty kukiny, tak jako je to přesně ta monetizace vašich dat, ze které vy nemáte vůbec nic a Google a Facebook jsou ty nejbohatší společnosti. Vědí o vás úplně všechno. Jediná trošku cesta, jak z toho ven, je pořídit si jiný systém, než je Android nebo iOS, tedy Apple nebo ten Google. A konec konců jeden z našich kolegů už moudře si nainstaloval jiný systém, aby tolik informací o sobě nedával. On tam má, musíte si pořídit telefon, který to umožňuje, v současné době je to třeba Cosmo a musíte tam nainstalovat Linux. Bez toho jako u vás vidí všechno. Nebo psací samozřejmě. Další možností je vrátit se k té úžasné cihle, tedy k té Nokia 6310, 6110 a tak podobně, abyste byli ve spojení, ale aby o vás Google ty informace neměl. Samozřejmě to je také cesta. Hlasoví asistenti, to je vůbec teda jako paráda. Kolik lidí si to dává domů. Divili byste se, kolik lidí chce
když ráno přijde do koupelny, tak se tam rozsvítí to zrcadlo, teď to v levém rohu napíše, jak bude, v pravém rohu má, to ukážu opačně, v pravém rohu má informaci o tom, kde má být, ukáže se tam poslední YouTube a podobný nesmysly. Umí to stahovat rolety, umí to otvírat, paráda. Až na to, že to všechno o vás někdo ví. Ty asistenti jsou úžasný pro tu mladou generaci, která je vychovávána k tomu, že nemusíte si nic pamatovat, protože si to všechno najdete na internetu. Já to teda u svých dětí jako nesnáším a jednou mi to řekli a dostal jsem záchvat, protože samozřejmě, když jste potom v diskuzi s člověkem, tak těžko můžete říct, hele, počkej, já ti budu argumentovat, jenom si to tady najdu na tom Google, jo. To je nesmysl. Takže to memorování samozřejmě svůj význam má, nicméně jim se strašně líbí, že přijdou a řeknou, hej, Google, kdo byl Karel IV. A teď se z té krabičky ozve, kdo byl Karel IV. Jenomže to taky předpokládá, že vy ho nejdřív vytrénujete. A abyste ho vytrénovali, tak to znamená, že on vás celou dobu poslouchá. Všechno, co říkáte, je zaznamenáno a ukládá se to někde v Redmontu nebo podle toho, co zrovna doma používáte. A slouží to k analýze a, jak oni zdůrazňují, ke zlepšování kvality služeb. V Americe došlo k situaci, kdy ten hlasový asistent byl svědkem vraždy, myslím, že to byla Appleovská Siri, a došlo k soudu, protože FBI ta data chtěla a Apple řekl, že jim ty data nedá kvůli privacy, kvůli soukromí. Nevím přesně, jak ten soud dopadl, ale asi víte, že existuje izraelská společnost, která prodává vládám, a taky to chce ukrajinská vláda, spyware Pegasus. Je to program, který je schopen z vašeho mobilního zařízení odečíst úplně všechno, komplet. A je zajímavé, že teda dokážou udělat jak ten Android, tak ten Apple. A zdůrazňují, že je to díky těm, omluvám se za ty anglikanizmy, vulnerabilities, těm zranitelnostem, které v tom systému našli. Nechávám váženým k úvaze, jestli to náhodou není tak, že v Izraeli má teda Apple a Google nějakou svoji pobočku a protože nechtěli napřímo dát přístup, tak vymysleli takovouhle firmu a tímhletím způsobem to obcházejí. Jinými slovy, když jste vláda, můžete si asi za $50,000 na jednoho člověka pořídit systém Pegasus, který aniž by ten člověk o tom věděl, tak se do toho telefonu nainstaluje a v ten moment všechno, co napíšete, co vyfotíte, co uděláte, všechno posílá tomu někomu, kdo to tam nainstaloval. Tak, sociální sítě, no to je taky jako žrádlo. Sociální sítě, všichni jste se s nimi setkali, já za nejpodstatnější považuji to, abyste si uvědomili, že jsou tam algoritmy. Smyslem sociální sítě vůbec není to, abyste se s někým novým zpřátelili, abyste předali nějaké informace. Algoritmy, jejich cílem je maximalizovat zisk Apple a Google a donutit vás, abyste ten telefon co nejdéle drželi a strávili tam co nejvíc času. Jde o reklamní peníze. O svobodě slova vůbec nemůže být řeč. To si myslím, že je na samostatné téma a nemá smysl to tady teďka rozebírat. Sociální skóre. Čína. Myslím si, že to nebude jenom v té Číně, protože ostatní, když to viděli, tak se jim to strašně zalíbilo. A já to schválně spustím. V současné době v té Číně je nainstalováno, nebo na začátku bylo nainstalováno 170 milionů inteligentních kamer. Cílem bylo k těm 170 milionům ještě doinstalovat další 400 milionů.
Tak, já myslím, že tam by se velmi kryla ta skupina lidí, kteří měli pocit, když byl covid, že je potřeba nosit ty roušky a všechno dodržovat s tou skupinou, která by preferovala takovýhle systém, protože celá ta mantra je bezpečnost. My to všechno spouštíme kvůli tomu, abyste byli bezpeční. Systém sociálního kreditu začíná tím, že každý člověk dostává 1000 bodů a podle toho, jestli zastavíte a na přechodu pustíte člověka, tak jsou vám body přičítány. A jako v mém případě, když si jdete koupit ten alkohol, tak vám samozřejmě ty body klesají, protože to není společensky potřebná činnost. Mám pro vás jednu dobrou zprávu, jestli je vás víc takových jako já. Myslím si, že se otvírá soukromý biznis, protože když už pak spadnete úplně na to dno, že nemůžete jezdit vlakem, vaše děti nemůžou chodit do státních škol a podobně, tak pak už můžete začít ten chlast prodávat, protože už je to pak úplně jedno, kde jste, jako jestli máte minus 50 nebo minus 1000, to už je pak celkem jedno. Nicméně cílem té Číny je donutit společnost k nějakému jednotnému chování. Lze předpokládat, že ten velký bratr, kde tady je doveden téměř k dokonalosti, se bude rozšiřovat i směrem dál, obávám se, že i k nám. Kvůli tomu já jsem byl možná jeden z mála, který vítal GDPR a domníval se, že třeba v době covidu to bude to, co nám jako významně pomůže. No. Tak. Autonomní vozidla. Já teďka nebudu spouštět tohoto video, ať zbytečně zase nezdržuju. Tady chci upozornit na věc, že se blíží moment, kdy cca v roce 2050 vám řeknou, že je příliš nebezpečné, abyste řídili auto a že auto tedy bude jezdit za vás. Ty technologie na to jsou, že ještě nejsou vychytané, to je pravda. Nicméně ten tlak se zvyšuje a to je také důvod, proč ta elektromobilita, protože ta samozřejmě je mnohem snazší ty systémy postavit v autě, které jezdí na elektriku, než to, které jezdí na benzín. Jeden z příkladů, kde hrozí to nebezpečí. Vemte si, že si pořídíte BMW a pak bude mít tedy někde dáči. Obě dvě budou autonomně řízená vozidla. Ale to jedno bude to drahý, kde si platíte ten komfort a bezpečí, a to druhé bude ta levná dáčie. A třeba s tím souvisí také šířka datového toku, protože ty autáky potřebují neskutečné množství dat pro to, aby byly schopny vyhodnocovat tu situaci. A jestliže šíře datového toku u BMW bude větší než třeba u té dáčie, tak to taky může znamenat to, že BMW vyhodnotí situaci rychleji a dříve než ta dáčie a tudíž, když dojde k té srážce, tak ten v tom bavoráku to opravdu přežije. Ten v té dáčie ne. A je tam celá řada dalších aspektů, které byly hodnoceny i z pohledu toho, jestli autonomní vůz má dát přednost tomu, když už nastane ta situace, jestli zabije staršího pána anebo dítě a tak dále. Za to někdo by měl nést odpovědnost, ale tady je to poprvé, co nerozhoduje člověk, ale rozhoduje ta mašina. A tam je to obrovský nebezpečí. Ta mašina se rozhodne bez toho, aby ten člověk s tím mohl cokoliv udělat. Tak. Já to teďka přeskočím. A to je bombonek nakonec. Autonomní zbraně. Já bych byl rád, abyste si uvědomili, že to, co se teďka děje na Ukrajině, je ještě pohádka oproti tomu, co by mohlo nastat, kdyby se spustily autonomní zbraně. Možná víte, že Rusové poměrně neúspěšně testovali autonomního bojového robota v Sýrii. Tam se neukázal úplně jako nejúspěšnější.
ale já vám ukážu jiné video. To jsou drony, malé drony. Hovoří o tom, že děti mají něco takového, jako je tohle. Ten dron v sobě nese malou nálož a má možnost face recognice, tedy rozpoznávání obličeje. Dostane se všude, do aut, do budov. V zásadě neexistuje momentálně žádná reálná obrana. Ten dron stojí pár korun. Neutečete. Neschováte se. Celá ta technologie je postavena na tom, že používá data. Vy tam u takovéhle technologie můžete nastavit třeba to, aby se soustředila pouze na muže ve věku 30 až 50 let, bílé pleti, a pustíte to. Navíc ty drony v současné době umí třeba to, že když jim dochází šťáva, tak oni to včas vyhodnotí, zaletí si na tu základnu a znova se dobíjí. To znamená, ten dron je ve vzduchu tak dlouho, dokud nedokončí svůj úkol. Tak, to jenom, abyste věděli, kam se ta technologie jako šíří a co všechno je v plánu. Já bych byl rád, abychom si všichni uvědomili to, že technologie mohou být velkým nebezpečím pro nás, pro všechny, a záleží hodně na tom, jak je budeme používat, konec konců, jako vždycky. Ta technologie, jak se říká, je neutrální, ale myslím si, že momentálně technologie hodně předběhly právní rámec toho, na co lidi mysleli. Tak za mě zatím všechno. Děkuju. My moc děkujeme, to bylo velice určitě pro všechny zajímavé. Já jsem hrozně rád, že se objasnilo, že kdyby náhodou jste někdy mě viděli někde natočenýho, jak piju už čtvrtý pivo, nebo se předspávám v cukrárně, tak jsou to nepochybně deepfakes. A teď bych rád předal slovo panu Josefu Prokešovi. Dobrý podvečer, děkuju za pozvání, za možnost vystoupit. Pro mě je to zvláštní věc, protože pokud bychom probírali geopolitické zahraniční věci, přerušení dodávek plynu, tak si to velmi rychle spočítáte do své peněženky. Pokud mluvíme o ochraně osobních údajů a dat a soukromí, tak to je vždycky záležitost, kdy si tu skutečnost, že to skončí někdy v naší peněžence a že nás to dostihne tak jako tak, si uvědomíme až hodně pozdě. Takže já obvykle přednáším ochranu dat 2 dny, někdy to usmouvám na půl dne, končím závěrečným testem a dneska to teda slibuju, že bude jiné a nebude to o GDPR. Kolega nás hodně vystrašil. Ano? Prosím na mikrofon, myslím, že to bude. Jo, já se to posunu a už se slyším i já lépe. Děkuju za upozornění. Kolega nás hodně vystrašil, já jsem si připravil takový příspěvek, který je mírnější, protože na nás se hrnou informace z různých, většinou alternativních médií, jak to ve světě chodí a jak to může zle dopadnout, ale žijeme tady a máme tady mnohem reálné, banálnější příklady, které jsou v opoždění nějakých 15, 10, někdy 5, 3 let za těmi
za těmi našimi velkými globálními vzory, které kopírujeme. A samozřejmě bez ohledu na to, jestli jsou tady pandemie nebo nějaké v uvozovkách války na Ukrajině s Ruskem, tak se dějí nové a nové věci. Jenom se prosazují svým způsobem po Evropsku nebo po Česku. Takže já jsem si připravil seznámení i s některými praktikami, i s některými předpisy, které možná neznáte, ale které vás provázejí v České republice každodenně a které mají samozřejmě své pachatele, mají své každodenní vykonavatele, to jsou takoví ti byrokrati a znalci. Situace dneska není dobrá v té naší složité společnosti, protože takoví byrokrati a znalci velmi dobře vládnou. Ani soudce si netroufne dneska rozhodnout, co je sex a láska, on si radši na to pozve znalce, aby nám to vysvětlil. A takhle vlastně přicházíme o většinu pravdivých, reálných zážitků a možnost projevit nějaké vlastní zkušenosti, protože se tady najednou takové běžné, banální věci zesložiťují nebo zprostředkovávají. Mimo jiné i o tom je ochrana dat, jak ji učinit srozumitelnější a přiblížit lidem, abychom nebyli jenom pouhým, jak se někdy říká, takovým objektem údajů, ale aby jsme ještě byli takovými samosprávnými, samorozhodujícími subjekty, tedy svobodnými jedinci. Tady padlo hodně poloh, mě samozřejmě ta přednáška předtím pomohla v tom, že nás jednak dost vystrašila, jednak, že jste si uvědomili asi rozměr těch každodenních věcí, abych vám tady říkal, jak vstáváte a končíte s mobilem. A tady byla přednesena celá škála. Občas, co slyšíte z médií, tak je hlavně to téma bezpečnost. Je potřeba si uvědomit, že naše společnost došla do takové nezdravé fáze, že žijeme s pocitem a s nutností dosáhnout až 1000% jistoty. Bylo to vidět nejenom během covidu, ale je to vidět v řadě případů, kde se řeší banální normy, kde roste byrokracie, kde roste různý systém schválení, potvrzení. I velký odborník a do jisté míry vzor mnoha bezpečáků, expertů na bezpečnost Bruce Schreier, musel kdysi na to téma napsat povídku, takové přirovnání, kdy vlastně vysvětloval lidem, že by měli žít přirozeněji a že žít z nutností dosáhnout 100 nebo více procentní jistoty je nezdravé, že se to neděje v přírodě, že se to nedělo zatím nikde v lidské civilizaci a pokud vlastně takového stavu dosáhneme, tak se staneme totálně sterilními. Staneme se tvorem, který vlastně je zdánlivě imunní, ale není imunní vůči tomu, co přijde sebe menším způsobem pozměněné a co přijde nové. Čili stačí přijít jakýkoliv nový vir, jakákoliv nová nákaza a podlehneme mnohem rychleji, než kdybychom fungovali s méně bezpečným zajištěním. On samozřejmě mluvil o bezpečnosti počítačové. On mluvil o virech, on mluvil o počítačích. Zkuste si to ale promítnout na fázi takzvané hysterické pandemie, kterou jsme zažili a která se snažila dosáhnout určitě té 1000% jistoty v těch opatřeních. Takže pokud slyšíte témata bezpečnosti, zejména ve vztahu třeba k vašemu soukromí nebo někdy k lidské důstojnosti, tak si zkuste vybavit asi to heslo jednoho z amerických otců, zakladatelů, tedy té Ameriky, kterou už dneska moc nezažíváme, ani nemáme moc vidět v praxi, dokonce ani v televizních seriálech, který říkal, kdo se prostě vzdá své bezpečnosti, své svobody za to, aby získal nějaký drobný kousek bezpečnosti, tak si nezaslouží ani jedno, ani druhé. Jo, ovšem to je heslo, které bylo vyznáváno generacemi předků a zdá se, že v dnešní době i pod vlivem technologií, které nám vlastně slibují věčné mládí, slibují nám, že si prodloužíme život, že budeme žít kvalitněji, aspoň nám to tvrdí. Tohle to je heslo, které se už dneska nenese. Co se týče samotné společnosti, tak je nesporné, že technologie zrychlují ty věci. To jste viděli na těch videích, oni nás dokážou i velmi rychle vystrašit, i pozbudit, i nasměrovat, manipulovat správným směrem.
Je to ale tak, že pokud bychom šli skutečně si do svědomí a hledali si, vzdali ty principy, které žijeme, na kterých jsme byli vychováni a kterých chceme pokračovat, třeba vychovávat své děti, tak jestli ty principy jsme schopni uplatňovat v tom prostředí internetu nebo při zacházení se svým mobilem. To je napováženou. Já si troufám říct, že mnoho uživatelů mobilů, kteří se o něj nestarají, jsou takovými internetovými komunisty. Sdílejí svá data s druhými, sdílejí nejenom data svá, ale i svých dětí, svých příbuzných. Nic za to nechtějí, věří v nějaké obecné dobro, vycházejí z toho, že věci můžou být zadarmo a budou se zlepšovat sami o sobě. Taky u nich se pěstují takové nezdravé návyky. Například, jak se ta společnost zrychluje, tak všechno můžeme dostat hned a zadarmo. A pokud ne, tak si to stáhneme například z Uložto. Že to je běžná norma, kterou začíná vyznávat větší část mladší generace a dříve jsme takovou věc nazývali krádež, dneska se na to díváme jiným způsobem. Takže té proměně určitě dochází, je to pod vlivem techniky a pokud vlastně bych už přešel na ty slajdy, které tady mám spíš pro sebe, nemohu dosáhnout kvality mého předchůdce, tak bych chtěl upozornit, že se velmi málo věnujeme věcem a pojmům, jako je digitální šum, digitální znečištění, digitální demence. Nejsou absolutně sledovány nějaké socioekonomické jevy a důsledky. Pokud, tak je to ad hoc, ale v nějaké dlouhodobé perspektivě, tak jak žijeme s počítači a jak vlastně vznikl internet, tak toto není možné. Proč? Protože žijeme v kultu, tak jako jste tady slyšeli zmínku o kultu očkování, vakcinace, která nás zachrání nebo posune na jinou úroveň, tak i tady je dojem, že vlastně technologie nejsou zlé, že jsou vždycky užitečné. Pokud je něco špatně, tak my to vlastně nemusíme opravovat, protože ty technologie jsou tak geniální, že my to nahradíme novou verzi, která bude zase lepší, že se lidé přitom zapotí, začnou běhat jak křečci v kleci a začnou prostě se rychle učit překotně nové pokyny, to nevadí, změnil se systém, změňte vaše chování a je to taková falešná iluze. Tak proto jsem chtěl se zaměřit na ty, kteří nás nějakým způsobem do toho pohánějí a ani se nezabývat jejich nějakými psychologickými profily, ale spíš metodami jejich práce, abyste po ovoci jejich je dokázali poznat. Každopádně platí, že možnost využití dat roste, a to exponenciálně, čili pamatujme si, že dneska mají data obrovskou přidanou hodnotu. Pokud něco dříve trvalo hledat ještě v 90. letech, a třeba i znáte z novin politické kauzy, tak materiály k ním byly hledány měsíce. Dneska tyto informace máte během pár minut, na vnitřních sítích během pár sekund. A to ještě v takové kvalitě, že nikdy vlastně nevíte, jestli to jsou ta originální data, nebo jestli už je tam nějaký algoritmus nasazený, který vám ty věci přepočítá a převypráví. Přitom si neuvědujeme, že data stárnou. Data stárnou jako vše ostatní, protože oni sami se nemění, ale mění se to okolí. Mění se způsob interpretace, mění se způsob, jak na to pohlížíme, mění se způsob nebo pohled na okolnosti, jak byly sbírány, kdy byly vytvořeny. Pokud bychom nevěděli, že některé údaje, informace jsou ze středověku, tak bychom na základě nich asi dospěli k velmi vadným rozhodnutím. Přitom každý z nás má problém takový, který měl v 90. letech jenom premiér nebo prezident, že byl s někým viděn na tenisu a byla mu pořád připomínána fotografie. Že dneska díky Facebookům a jiným věcem nám i kdejaký zaměstnavatel může připomenout nebo se zeptat, co jsme tehdy a jakým způsobem dělali. Konec konců ty případy, kdy lidem je vlastně na základě starých vystoupení na sociálních sítích třeba v roce 2017 zakázáno pracovat, tak ty už jsou i v České republice. Ty už můžu osobně je dokladovat. Nevěřte tomu, že digitální věci jsou vždycky levné. Pokud došlo na audity a na skutečně hloubkové rozebrání všech důsledků a dopadů,
tak je to diskutabilní i v řadě takových banálních věcí, jako je třeba digitální jízdné. Nakonec jsou tam velmi kuriózní věci, kdy se zavádí zvláštní poplatky za přestup, úplně zůstane stranou heslo, aby lidé třeba zůstali doma nebo nechali doma svá auta, využívali jiné způsoby dopravy levnější, protože najednou se tam objeví zvláštní digitální faktor příplatku. To je v rozporu vždycky s těmi účely, takže velmi dobře sledujte jak ten tok peněz, tak sledujte i ty jednotlivé účely a deklarace, jak se ta digitalizace vlastně vrství a jak se propaguje. Dneska zdá se, že je heslem a že stačí ke zvolení do mnoha funkcích, jenom pokud si tam ten kandidát dodá slovo digitalizace a je vymalováno. Aspoň jsem viděl, že ve vysoké školství je to teď velmi populární dát si program digitalizace. Jinak problém máme velký s něčím, co se jmenuje soukromí, protože každý z nás soukromí vnímá jinak. Někdo by určitě možná zastával i názor policejního prezidenta, jednoho z našich předchozích, tedy policejních prezidentů, který říkal, že kdo nic nedělá špatného, nemá se čeho bát. Trošku zajímavější to je, když přijde nějaká ta choulostivá chvilka, když se ten údaj, který z začátku vypadal jako pozitivní, jako dobrý, ukáže negativní. Třeba když vás poplatní za to, že jste žili na místě, které dlouhodobě vykazovalo nějakou špatnou uhlíkovou stopu, nevím, tak na tom taky může přijít nějaká politická reprezentace v budoucnu. Tak najednou nezačínáme řešit ani to soukromí, začínáme řešit otázku lidské důstojnosti. Jo? A to je pořád to zajímavé, že lidé víc pociťují citelněji tu důstojnost. Soukromí samotné většinou nedocenují. Myslím si, že v reálném světě reagují automaticky, okamžitě, ve světě těch digitálních technologií a věcí s tím spojených jim to dochází později a vlastně většinou až skrze dopadu do té lidské důstojnosti. Máme úplně jednoduchý příklad, už to tady padlo, kamery, městské kamery, asi znáte pojem bezpečné město, tím se pochlubí každý starosta, tajemník, strážník, je tam spousta hezkých případů. Já mám v tom první odrážce hezké příklady, kdy nám to všem určitě vyhovuje, kradená auta, bezpečnost chodců, černé skládky, plynulosti dopravy a podobně. No a potom, když se začnete ptát, a pokud budete mít ty otázky a budete k tomu přistupovat úplně stejně, jako byste řešili opravu vašeho kotle, jako kdybyste řešili opravu auta, jako kdybyste se ptali na cokoliv dalšího, třeba začali prostou otázkou, kolik to bude stát a co mi to přinese, tak byste zjistili, že najednou jsou tam nějaké přídavné moduly, že jsou tam nějaké biometrické data, že je tam nějaký software, který tohle umí. Pokud byste byli obeznámeni, byste se začali ptát, jak je to logováno, proč se s tím manipuluje tímhle způsobem, proč to není tady na baráku, proč se to někam přenáší. To jsou těžké otázky. To jsou těžké otázky, mám na to odpověď až na konci, protože většině lidí to nedojde. Reálný příklad, co mám asi nejilustrativnější, tak je horký letní den a záběr na butik na náměstí, kde je výlohou ze zhora vidět tak, až za plentu, kde se místní zákaznice převlékají a zkoušejí si vzorky. To by ještě možná patřilo jenom do nějakého blesku nebo do nějaké kroniky. Pokud by se nestalo, že tahle kamera byla policejní a byla to kamera s velkým rozlišením, která fungovala na kruhový objezd na tom náměstí. A jediný rozdíl teda v tom využití tam bylo, že se naklonila ta páčka. Měl vědět o tomhle, měl se o to zajímat ten majitel toho butiku? Nebo to měl řešit ten místní šerif, který ty kamery provozuje? Nebo to měl řešit ten starosta, který to odsouhlasil a radostně prezentoval ve volební kampani? Nebo to měli řešit úředníci na ministerstvu vnitra, kteří rádi se chlubí projekty Bezpečné město? To zásah do důstojnosti nepochybně, zásah do soukromí duplicitně, ale komu z nás tyhle věci dojdou? Otázka je tady taky přístupu
k těm záznamům a k těm datům, protože je nepochybné, že se stále rozšiřuje počet institucí a různých situací, kdy kdo k čemu může přistupovat. Jo, já už jsem tam dal do toho slogan kvazi bezpečnostní úřady, protože zdá se, že nyní to budou i úředníci z různých ministerstev, kteří vám budou kontrolovat nejenom kvalitu kotlů, natopení, ale budou pravděpodobně si vyžadovat i záznamy z různých veřejných prostranství, aby zjistili váš prostor a vaše chování, třeba při boji proti dezinformacím a podobně. Takže to je sci-fi, ale je to sci-fi velmi reálné a ty střípky, které na to ukazují, ty jsou stále častější. Teď jde o to, že já to neříkám jako bezcílnou věc, říkám to jako ukázku jednoduchého příkladu a velmi úzkého zaměření, jak se můžete ptát. A jelikož nežijeme zatím v žádném extra nouzovém stavu, byť formálně ano, v žádné mimořádné situaci, tak neplatím o to pana profesora Žaloudíka, schovávejte si ty otázky pro vnoučata. Říkám, používejte a ptejte se, protože jednou prostě bude pozdě na ty otázky. Jo, oni, ti experti, znalci, úředníci, mohou být velmi manipulativní, anebo nemusí mít dost informací, takže možná jim v některých věcech pomůžete, pokud se budete ptát. Ty příklady z České republiky jsem dal proto, protože vy tady slyšíte o slavné fáze ódy na Estonsko. Estonsko, to prosím vás ne, to je možná příklad nějakého krajského města, to je, kdybychom vyzkoušeli i government v Brně, ale Česká republika přece jenom svojí vazbou na okolí a objemem exportu a podobně, tak zkusme se o tom bavit vážněji, než těmihle lacinými komerčními a propagačními triky. Já teda ale začnu stejně tak lacině a proklamačně, protože si myslím, že se potýkáme s jistým technonáboženstvím naší společnosti. Je tady generace, je tady sekta lidí, kteří jsou na tu techniku tak zvyklí a tak jí propadli, že jsou skutečně ze celého srdce přesvědčeni, že činí dobro a že ta technika nás posune na lepší úroveň. Jo. Já tomu říkám slušně hybatele a příznivci digitalizace, mám proto i takový zkratky, které jsou krkolomný. A oni prostě věří a fandí té technice a fandí těm globálním trendům. Jo. Pokud se podíváme na to z pohledu práva, tak můžu říct dopředu, že oni fandí takovému sci-fi, protože třeba z hlediska ochrany osobních údajů ty globální trendy nejsou to pravé. Evropa má postavenou ochranu osobních údajů a soukromí na trochu jiných a pečlivějších základech. Takže nelze prostě vzít nějaký program americký a přesadit jej do našeho prostředí. Z toho důvodu by většina programů, které používáte takhle na dálku a které si chcete provozovat z Indie nebo z Číny, tak by taky neprošla nějakým zákonným nebo legislativním auditem. Nepochybně je to užitečné, je to příjemné, je to pohodlné, ale vždycky se ptejte, jestli když nastane problém, jestli jste schopni to mít pod kontrolou a jestli jste schopni tenhle cizí strojek a tuhle cizí technologii zvládnout. Tuhle globální technologii. Já si myslím, že ne, aspoň soudě podle počtu stížností, kdy lidé, které jsme nějakým způsobem varovali, se potom obracejí na úřad pro ochranu osobních údajů, aby jim pomohl s nějakou zámořskou technologií. Potom tady máme ale samozřejmě lidi bez znalosti technologií, protože jsou specialisté na něco jiného, tady doba přeje specializaci. Někteří říkají, že dinosauři vyhynuli na specializaci, ale jsou i teorie proti, takže my se vesele specializujeme. To znamená, že potom jsou nějací specialisté, kteří nás učí, abychom se domluvili navzájem, protože už jsme tak specializovaní, že se nedokážeme odspecializovat, abychom se domluvili. No a takže předpokládejme, že taky jsou lidé, kteří mají odpovědnost, nemají tu znalost technologií. To jsou ti byrokrati a soudci. Co z toho vzniká? Vznikají z toho systémy, které jsou sice podle zákona, ale přesto fakticky nejsou zkontrolovatelné.
já tomu říkám zneužité a nespravedlivé zákony. Jo? Skoro bych založil nějakou nadaci na ochranu takových zákonů, protože nejsou to většinou ty evropské předpisy, ale jsou to takové ty, které vytvoříme narychlo nějakým pozměňovacím návrhem. Velmi často mají úředníci u nás ve zvyku dodělávat zákony ještě v parlamentě a předhánět se u poslanců, jakým způsobem to na poslední chvíli dotvoříme, aby to všem vyhovovalo. Takže takových zákonů pár, jenom trošičku si ukážeme. Měli bychom se z toho poučit na konci, ale Michal říkal, že si nemám nechávat špatné věci nakonec, nebo bezradnost, takže já jsem to naladil potom optimističtěji, ale jednoduché heslo bychom si mohli dát, aby se podobné chyby neopakovaly při elektronických volbách, protože tohle je počátek a konec veškeré demokracie v tomto státě a takové ty hesla, že uděláme nějaké dálkové volby, nebo že urychlíme tenhle proces a že to zajistíme během půl roku, velmi odpovědně říkám, že to je systém, který vyžaduje přípravu hodně a hodně měsíců a určitě se nedá stihnout za rok. Jo? Abych teda neměl ty příklady jenom z ochrany dat, protože ty jsou taky někdy těžké v podání, tak mám tady třeba současnou českou válečnou cenzuru, protože jsem se dozvěděl, že jsme ve válečném stavu s Ruskem, aspoň teda podle novin. On má každý hřib své bratříčky a má taky velký podhoubí. Takže to, co tady bylo, jste mohli všichni pozorovat a pokud jste si to neuvědomili, tak si vzpomeňte na to, že na začátku covidu byla smazána taky některá videa a některé bylo smazáno po upozornění od úředníků z ministerstva vnitra. Bylo to video pana Duška. Vzpomeňte taky, že pokud jste si posílali maily s odkazy na určitá alternativní média, tak byly to odkazy na články, typu třeba tuším i Parlamentních listů, takže najednou tyhle maily byly odstraňovány, dokonce jste je ani nenašli ve spamech. No a nakonec si vzpomeňte, že vlastně taková ta lidská důstojnost jí nedal přednost ani ústavní soud. Šlo o lidskou důstojnost lidí, kteří mají ruské státní občanství a kteří se chtěli ubytovat a přitom museli u některých podnikatelů podepsat prohlášení, že nesouhlasí s anexí Krymu. Jo? Čili to jsou všechno věci, které jsme tady zažili, pomaličku, střípek po střípku se zbíhaly dohromady a dneska si nemyslete, že tuhle situaci tvoří někteří jiní lidé. Ti lidé už tvořili tehdy a ani tehdy se necítili potřebu se omluvit nějakým způsobem anebo to blíže vysvětlit. Tak, první příklad asi je takový zase neškodný, při sčítání obyvatelstva. Přežili jsme to, pomohli jsme společnému dobru, udělali jsme to způsobem, který nám stát umožnil, takže nemuseli jsme jít do digitální podoby, některý jsme odevzdali formulář, ale málo kdo z nás ví, že tím, když jsme se vlastně zúčastnili toho sčítání, tak jsme vstoupili do nekonečného řetězce, protože podle toho zákona o sčítání neskončilo. Ona vznikla trvalá databáze. Taky platí, že data se úplně nesmažou, ale mají se anonymizovat. Což mimochodem pro ochránce dat je strašně zajímavá věc, jak se některá data, třeba unikátní ze sčítání, můžou anonymizovat. Takže to bude takový oříšek, který prostě musí řešit úředníci na Českým statistickým úřadě. Pokud vím, tak to řeší velmi opatrně, ale zaslechl jsem jiné požadavky úředníků z ministerstva vnitra, kteří mají představu, že do anonymních údajů by mělo patřit jméno a příjmení. Takže uvidíme, jak to dopadne. Jo? Já to říkám proto, protože tady prostě se sesbírají data pro nějaký účel. V tom zákoně je to nějak napsáno celkem jasně. Dříve to proběhlo nejasně. Dříve si určití lidé, úředníci, lobbysté, na poslední chvíli prosadili na vládě
že data z elektronických formulářů se zarchivují, čili byly to velmi, velmi nejasná situace, kdo to odůvodně, jakým způsobem to vysvětlil. U tohoto posledního sčítání to nebylo, tady to proběhlo. Jasně, máme jasný zákon. Přesto je tady určitá etapa, že sice se data po nějakém využití smažou, respektive smažou se tak, že se převedou do nějaké podoby. O tom by měl přinejmenším rozhodnout soud, anebo by měla být nějaká procedura podrobená parlamentní kontrole. Ten zákon je dneska nastavený tak, že se o tom dohodnou úředníci dvou úřadů. Mimochodem, ta data mají skončit ve statistických archivech, Národním archivu. To je všechno v pořádku. Určitě všichni věříme, jak se společnost zlepší a zdokonalí prostřednictvím většího a většího množství dat. Kdybychom tady neměli jenom ty nepříjemné případy z druhé světové války nebo z Jugoslávie, kde statistická data byla zneužita. Kdy byla využita úplně opačným způsobem k etnickým čistkám, k opravám. Jo? A to nám ještě šéf jednoho z úřadů tehdy ne Beneluxu, se před válkou chlubil, jak mají data v pořádku a jak to hodně přispěje ke zvětšení společnosti. O pár let později se odbojáři proti nacistům pokoušeli ten archiv vyhodit do vzduchu, protože zjistili, že ta data někdo použije úplně jiným způsobem, než se zamýšlelo. Čili opět, pokud se tady bavíme o nově o zdravotnických datách, o ekologii, varuji se doby, kdy se objeví politik, kterého napadne řešit lokalitu, ve které jste bydleli, ekologické daně, genetické dispozice vaší rodiny a z toho vyplývající různá zdravotní a jiná omezení, která samozřejmě skončí ve vaší peněžence. I k tomu jdou využít údaje z archivu. Jo. Další mám Národní zdravotní informační systém. Začínám hrozným slajdem, který nebudu číst. V tom zákoně o Národním zdravotnickém informačním systému je všechno. Je tam obsah, je tam účel, je tam příklad. Jo? Ale když se podíváte podrobněji, tak byste zjistili, že je to systém, který eviduje vše a každého v rezortu zdravotnictví. Má široké zmocnění, velkou náplň, nemá striktní omezení na data, vlastně umožňuje zřizovat operativně další evidence a systémy. Dokonce se odkazuje hrdě na to, že je to vzájemně propojený systém. Takže jde o centralizaci dat, která nemá v České republice obdoby. Jsou tam údaje o lidech, které vlastně se smažou až po jejich úmrtí a je to posvěcené ústavním soudem. V nálezu z toho ústavního soudu, on je hrozně tlustej, ale chybí jakýkoliv test case, nebylo k tomu ani vlastně ústní jednání. Ústavní soud se spokojil s tím, že mu úředníci poslali obecné vysvětlení. Já to nazývám rezignací soudců na zkoumání vůbec potřebnosti dat a co s tím se má dělat. Oni prostě si vytvořili tezi, že má-li být sledovaný cíl naplněn toho zákona, a je to bohulibý cíl zdravotní stav naší populace, takže nelze odmítnout možnost využít co nejširší data o pacientech i o rodinných příslušnících. No tak co to znamená? Že se systému nemůžete vystoupit, v zahraničí ano, dokonce v některých zemích s kvalitním zdravotnictvím takové systémy nemají. Nejsou respektovány vlastně zásady a struktura e-governmentu. Je to tak jedinečný systém, že je až oddělen od e-governmentu v mnoha věcech, zatímco jiné věci velmi široce řešíme podle takzvaných registrů práva povinností, tak tady je všechno nahromadě, všechno v jednom zákonném zmocnění. Jsou tam velmi extra citlivé údaje, duševní zdraví, sexuální přenosné nemoci, dědičné nemoci, potraty. Já jsem tady měl příklad jednoho systému Národní registr hospitalizovaných. Máte úplně vpravo. Tam vidíte, že je tam všechno od vašeho zaměstnání až po to, jak jste si to proleželi, s čím jste tam přišli, v jakém stavu jste odešli. A samozřejmě všechno okolo. Dá se říct, že je tam nulový důraz na anonymizaci dat, například pro statistiku a vědu. Jo? Čili to je systém, který nějakým způsobem určitě pomohl takzvanému boji s covidem, tak si teď přeberte, jakým způsobem mohl pomoci při boji s covidem. No a poslední, tady máme nové občanské průkazy.
kde je to evropský předpis, vzorový, nelze s tím nic dělat. Dokonce naši úředníci byli tak uklidněni tím evropským předpisem, že napsali, že právní úprava využívá stávajících konceptů a procesů, které už u nás existují a osvědčují se. Jmenuje se to jako každý jiný předpis právní, čili jmenuje se to tak oklikou. Ten evropský vzor se jmenoval o právu občanů svobodně se pohybovat. No tak vám zabereme pasy s biometrikou, abyste se mohli svobodně pohybovat. Kdysi se to takhle v legislativě žertovalo, když jste chtěli vyhubit škodlivé ptactvo, tak se napsala vyhláška o ochraně špačků lovem. Takže mi to přijde úplně stejný, podobný. Jo, ale už hodně přetahuju, takže pojďme ještě říct, že ten zákon vychvaluje budování přednostně digitálních služeb a má floskule typu, že občanovi je ponechána možnost osobní či listinné formy, ale potom se dozvíte, že kromě vašich otisků prstů natvrdo se musíte podepsat na žádost o vydání digitalizovaným podpisem. Jo, to ten evropský předpis samozřejmě nevyžaduje, ale kreativita úředníků je neskutečná v tomto. Jak z toho ven? Tak první takový jednoduchý a propracovaný systém, a dokonce k tomu existuje kniha, která se jmenuje Etika budoucnosti, doporučuji, tak ta vlastně říká, že potřebujeme všichni, abychom začali zásadně debatovat o technologiích. Abychom měli algoritmy, které jsou vysvětlitelné, které jsou studovatelné, které jsou diskutovatelné. To znamená vědět, jak se nakládá s daty a jak se rozhoduje o druhých. Což mimochodem vždycky demokracii platilo, že pokud se rozhodovalo o druhých, tak se to prodiskutovalo a probralo. Najednou, že by to v případě technologií nefungovalo. No ono platí v případě technologií, že některé ty zásadní a složité věci, citlivé, úplně dobře vysvětlit nejde. Jo? Takže se musíme smířit s tím, že teda budou vysvětleny zkratkou nebo že nebudou. Ale proti tomu bude platit vždycky, dokud budeme teda lidmi, a nechceme se stát roboty nebo čárkovými kódy, tak platí, že některé zásadní a citlivé věci, které si odnárokujeme, budou vždycky potřeba vysvětlit z důvodu etických i politických. Jo, je ta analogie, stejně jako policie nám musí vysvětlit naše práva a můžeme se orientovat v nějaké soudní a policejní proceduře, tak to bychom se měli dostat i v technologiích. Nevěřte proklamacím, že technologie jsou neutrální, že se nic nestane, že všechno přežijem a že technologie je vlastně tak milá, že někdy slouží k dobré věci i ke špatné. Slyšeli jste to u nožů, slyšeli jste to u aut. Auto vás posune někam, může někoho zabít, nůž nakrájí dobře, může pořezat. Neplatí to v případě technologií složitých algoritmů. To je úplně jiná kvalita, čili takový zastánci instrumentalismu, a já teda se omlouvám, protože já jsem tím taky dlouho patřil, zvláště v době před internetem, tak dneska přecházejme na pojem asi determinismu, kdy zjišťujeme, že my už technologiím nesloužíme a že pomalu nám začínají vládnout a že bychom si to měli vzít zpátky. Jo? K tomu potřebujeme samozřejmě a testy a audity, ale takové, které jsou veřejně kontrolovatelné. Ne, že nám nějaký pan ministr nebo hejtman řekne, že je to bezpečné a my všichni budeme souhlasit. Čili tak, jako se testují léky, výrobky, potraviny, tak bychom se měli dostat aspoň na tuto úroveň a snažit se s tím soupeřit. Budou se vždycky pověřovat nějaké věci. Jo? Tady máte pár věcí, které si najdete rozvedené právě v té knížce Etika budoucnosti, takže není to o tom, že bych tady něco tlačil, něco poměřoval. Jo? Skutečně vždycky bude potřeba řešit, jestli teda to slovo kolektiv je zprofanované u nás pořád, ale jestli to slovo společenství je potřeba, anebo jestli může fungovat ta nezávislost, ta individualita, někdy až ten apolonský hedonismus, který v dnešní konzumní společnosti máme, a tak dále, a tak dále. Druhá věc, která zatím rozvedena není, a řekl bych, že zatím my přátelé aktivisté, oni s ní stejným způsobem jako já, přičemž já se za aktivistu nepovažuji, je to, že bychom si měli některé naše svobody a možnosti volby udržet a tou poslední možností a svobodou volby ve vztahu k těmhle složitým technologiím je právo žít nějakým způsobem postaru, čili právo žít offline, žít bez technologií. To je pro mě věc zásadní a pokud si myslím, že to budou politici
této a dalších zemí s námi myslet dobře, takže to nějakým způsobem šetrně, aniž by ohrozili teda tu nutnou digitalizaci a s tím související věci, takže nám to pomůžou prosadit do ústavy a do listiny. A to si myslím, že by byl základ takového přijatelného společenského konsenzu, protože pokud bychom měli toto právo, tak by se nám vlastně velmi krásně realizovala ta povinnost vysvětlovat ty věci. Jinak každý rok budou naše zvláště technické fakulty chrlit odborníky na techniku, kteří se o tom, že technika má sloužit lidem, dozví kolikrát, jak jsem se dozvěděl od povolanějších, až při výstupu z té fakulty, u projevu děkanů a rektorů, a to už je pozdě. Jo? Protože potom v takovém ročníku se vyprodukuje několik set vysoce kvalifikovaných expertů pro budoucí státní bezpečnost, kteří nás prostě budou provázet jenom tím, že mají prostě šanci pracovat s tou nejlepší technikou, která nás bude dohlížet. Takže pokud se tomu chceme postavit, tak tohle je můj skromný návod a nemyslím si, že je úplně pesimistický, že to má celkem reálný výsledek a že je to dobré, aby se toho taky nějaké hnutí a případně nějaký směr politicko-sociální chopil. Děkuju za pozornost, hezký večer. Mezi tím nashromáždila řada dotazů, tak já je zkusím, některé jsou adresné na konkrétní hosty, s tím bych asi začal, pak jsou obecnější, které jsou hozené do pléna a hosté se na ně mohou jednotlivě, s tím mohou vyjádřit jednotlivě. Začnu těmi adresnými. Tadyhle byl dotaz na pana Nezmara, respektive dva dotazy. Za prvé, vidíte také, jako tazatel, souvislost v tom, že výrobci mobilů je dělají tak, že baterii nevyndáte, tudíž ji korektně nevypnete, dříve to šlo, takže zlý úmysl. A za druhé, myslíte, že mobily s modifikovaným kernelem, třeba s XDA, jsou bezpečné, nebo má USA drápy i tady? Tak co se týká baterií v mobilech, já si úplně nemyslím, že by to byl důvod. Myslím si, že hlavním důvodem jsou jako vždycky peníze, protože ty baterie vydrží z toho mobilu de facto nejméně. To znamená, ta vám odejde nejdříve a vy jste potom nuceni koupit nový mobil. To si myslím, že je primární důvod. Že sekundárním důvodem může být to, aby někdo mohl sbírat vaše data, samozřejmě lze také předjímat, ale domnívám se, že primárně jde jako vždycky o ty peníze. Co se týká kernelu, myslím si, že momentem, kdy umožníte ať už Google, Apple, Facebooku, komukoliv z těch velkých gigantů, aby se dostal do toho vašeho mobilu, pak je úplně jedno, jaký kernel tam máte, na čem to běží. Prostě momentem, kdy si je tam pustíte, v ten moment je konec. My třeba u nás ve firmě na všechno používáme Linux, na všechno používáme open source, protože to je jediný open source, je zdrojový kód, který je otevřený všem, všichni do něj vidí. To znamená, že tam neschováte nic. Když tam je nějaký průšvih, tak to vždycky někdo odhalí. Momentem, kdy používáte Windowsy, kdy používáte MacBook, tak to je, dostanete velký black box, tu černou skříňku, do které nevidíte a nevíte, co kdo o vás sbírá. To znamená, ano, tohle je jediný notebook, co máme v práci, kde jsou ty Windowsy, kvůli tomu, že samozřejmě děláme i s velkými společnostmi, kde ten PowerPoint prostě běžet musí. Tak snad taková odpověď. Ještě vás nepustím, pane Zmare, ještě dorazili dva dotazy. Co bude s takovými lidmi, kteří například vůbec nemají mobilní telefon nebo ho nebudou chtít mít? To jsou naprosto šťastní lidé. Já sám mám u baráku traktor a nejradši teda jako jezdím s tím traktorem, jako abych vám řekl pravdu. Protože když pak člověk do toho vidí, tak úplně jako nechce mít ten mobil.
Já se domnívám, že tyhle ty lidi budou naprosto zdraví, budou strašně spokojení, na rozdíl od všech ostatních, kteří neustále drží ten mobil a koukají na ty sociální sítě, kdo tam zase o nich co napsal. Ale... Ale myslím si, že to je přesně to, o čem v závěru hovořil kolega. Jinými slovy, chtělo by to, aby se nějaká politická síla ujala toho a uvědomila si, že je celá řada voličů, kteří nechtějí být digitalizováni a chtějí žít normální život. Největším problémem sociálních sítí a všech technologií je to, že se snaží nahradit běžný život. A to je to, co těm lidem ve finále ubližuje, aniž oni to vědí. Takže já doufám, já až skončím svoji profesní kariéru, tak se právě strašně těším, že uteču někam na tu Šumavu do toho lesa a budu si chodit na ten posed. Jako to je cíl. Takže máme zájem stejný. Udělám pro to maximum. A ještě jedna otázka. Co si myslíte o TOR? Jo, TOR. My, nebo ať už my v práci, nebo já sám doma, používáme vlastní VPNky. Je samozřejmě vhodné nějakým způsobem chránit sebe a ta svá data. Tor je v podstatě prohlížeč, který vám umožňuje zůstat v anonymitě. Používá se taky k tomu, abyste se dostali do takzvaného deep internetu, to znamená k datům, která normálně standardně nejsou k dispozici. A myslím si, že tohle je spíš na odborné povídání někde u piva, než abych tady teďka vám všem vykládal o tom, co se s tím všechno dá dělat. Když s tím umíte, je to úžasná věc, jestli to takhle můžu uzavřít. Tak teď dotaz pro pana Prokeše. Takový dotaz na tělo. Na co je v současné době ještě vůbec dobrý úřad pro ochranu osobních údajů? To je pěkná otázka, za to děkuju. No, ochrana osobních údajů je založena na tom, abyste mohli sami disponovat svými právy. On by ten úřad určitě nebyl potřeba, kdybyste se orientovali v technologiích. Množství stížností na úřad pro ochranu osobních údajů, které přicházejí v banálních věcech, tak tu otázku vysvětlují jaksi samotnou. Ale vážněji teda řečeno, ochrana dat byla vytvořena v Evropě tímhle způsobem proto, protože se přece jenom přemýšlelo, že ty technologie jsou tak složité, že to většina lidí nepobere. Jo, dokonce jsou výzkumy v Německu, že 80% lidí není sociálně gramotných, že není schopna přečíst formulář a vyřídit si jednoduchou věc na úřadech. Takže možná to s tím souvisí, nicméně úřady pro ochranu osobních údajů jsou v mnoha případech prostředníkem, kdy vlastně převypráví tu věc a rozsoudí nějakým způsobem. Rozsoudí taky v agendách, do kterých byste nikdy neměli přístup. Pokud se jedná o bezpečnostní věci, kde je výjimka zájem státu, tak to je jednoduchá věc, kdybyste dříve byli odmítnuti. Pokud se týká zpracování osobních údajů a nějakého vysvětlení, tak vy se k té proceduře, abyste se dívali policistům pod pokličku, nedostanete, ale v mnoha případech je tady ta instituce nezávislá a dozorová, proto taky nejsme součástí státu klasického, nejsme ministerstvo, abychom tyto věci přeskoumali. Takže v nějakou smyslu plnost to má a teď nevím, na co konkrétně narážíte. Obecný, že ta ochrana osobních údajů se tak zprofanovala za války covidismu, že mě váš úrad to bez urážky nepředosobně přijde absolutně zbytečný. No, to jsou časté stesky a narážky, ale uvědomte si, že tenhle stát pracuje za režimu, který mu obecné nařízení dovoluje ochrana osobních údajů. Tenhle stát si vytvořil systém, kde státní úředníci jsou beztrestní, nelze je pokutovat za ochranu osobních údajů. Tenhle stát si vytvořil systém, kde mají ohromné výjimky z přípravy zákonů, takže užitečnost nebo neužitečnost pro soukromou sféru samozřejmě fungujeme a že státní správa vlastně si vytvořila obrovský tunel z GDPR a mohla realizovat COVID takovým způsobem, jako realizovala. Ano. Ještě zjednoduší, metra a s prepačením každá hajzel baba si udal spíta v zdravotnou dokumentáciu. Tam mierim, že kde bol úrad na ochranu osobných údajov v
týchto prípadov, keď sa ako nezastal Takto, já můžu říct, že jako místopředseda, že šetříme věci, které jsme dostali do občanů a nějakým způsobem je prověřujeme. Že se stát nějakým způsobem brání, že nám vysvětluje ty věci po svém, že se odvolává, to určitě je možné. Jestli se mě ptáte na prohlášení a nějaké politické směrování... Na jiný soud. Ne, to bychom museli jiným věcem udělat přednášku o kompetencích Úřadu pro ochranu osobních údajů. Úřad nezastupuje občany před soudem, úřad jim nepíše stížnosti, úřad neřeší věci, na které má stát obrovské výjimky. COVID byl realizován v obrovském, kdybych řekl, zhasnuto z hlediska ochrany osobních údajů. To je tak ve zkratce, co bych řekl. V tomhle zasnuto se pohyboval i Úřad pro ochranu osobních údajů, který třeba nemohl žádným pokojným, mírovým a správným způsobem dostat žádnou dokumentaci od ministerstva zdravotnictví velmi dlouhou dobu. To je asi tak všechno na vysvětlení. Jinak všechno to beru, ty vaše spravedlivé rozhořčení, ale vždycky to dokážu rozprostřit. Děkuji. Tak další dotaz, který není adresný, je adresován všem. Zaznamenal jsem, že mnoho lidí máte souběh dvou paralelních globálních procesů. Globalizace s Great Resetem, transformace do digitálního gulagu a za druhé útok na unipolární svět a prosazování multipolárního světa. V čem se oba procesy překrývají, doplňují, v čem naopak nikoli? Tak, chce se někdo kopit tohoto? Nevím, se toto pokusím. Ano, já se pokusím na to nějak zareagovat, snad jsem té otázce správně pochopil, porozuměl teda tazateli. Pokud ty chceš sebou. Já myslím, že s tím fenomenem té digitální kontroly nad obyvatelstvem se dneska setkáváme, to je prostě globální jev. To znamená, že i když možná je dál v tom euroatlantickém prostoru, nebo řekněme ty vůdčí společnosti, které vlastně celý ten systém vytvářejí, sídlí zde, tak se jim daří všude, po celém světě. A to právě souvisí s tím procesem globalizace, že? Když ještě třeba zaostalá Čína díky americkému kapitálu už zaostalá není a vlastně technologicky Spojené státy předbíhá, a to i v této oblasti, viz právě ten systém sociálního kreditu. Pokud vás zajímá ta situace třeba v Rusku, tak vám velmi doporučuji knihu, kterou jsem teda ještě nečetl, mám jenom prolistovanou, ale vyšla ve slovenštině, jmenuje se Digitální totalita, globální fašismus. Autorkou je Olga Četveriková, je to absolventka MGIMO a přednáší tedy v Rusku, specializuje se na různé společenské politické dějiny, to historička, a ta zabíhá do velmi zajímavých souvislostí i z hlediska určitých duchovních, světonázorových kořenů vlastně celé té, jak tady bylo řečeno, technonáboženství velmi správně, jo? Protože některé část těch ruských elit, nevím, jestli je to ta ta příslovečná pátá kolona nebo ne, ale ta, která, řekněme, je spojená s Davosem, s tím Světovým ekonomickým fórem, tak ta je tady výborně v té knize celá vlastně důkladně podrobena velmi kritický analýze. To jsou většinou ty struktury napojené v tom finančním světě na Ruskou centrální banku, ale ještě více na Sberbank, na státní banku, která, jestli já jsem o tom shodou okolností nedávno také psal nějaký článek, která byla vlastně vyňata taky z režimu těch sankcí, jo? Protože to byla jedna vlastně z velkých bank, která taky spolufinancovala Světové ekonomické fórum a tak jako probíhala třeba ta simulace pandemie, tak každý rok pod záštitou Sberbanky se konají simulace
velkých kybernetických útoků. Jo? Tak na to se třeba specializuje ta Sberbank. A to už dávno není jenom banka. Jo? To je vlastně společnost, stejně jako jsou ty společnosti typu Facebook, Google, Amazon a tak dále, které vlastně poskytují obrovský jaksi vějíř různých služeb, kde ty bankovní tvoří vlastně jenom část toho jejich portfolia. Jo? Čili jsou tam spotřebitelské služby, zdravotnické služby. Sberbank třeba řídí v Rusku školství a podobně. Jo? Čili to je obrovský vlastně jakoby nárůst, ten privátní sektor, který vlastně ten globální kapitál se postupně vlastně zmocňuje těch státních aparátů, a to nejen teda v tom našem euroamerickém prostředí, ale i v tom ruském. Jestli součástí teď těch procesů, na které se tady asi tazatel ptá, je taky nějaká vnitřní válka mezi těmito proudy, to je klidně možné, ale tohle se zatím neodvážím nějak hodnotit. Jo? Jestli to odříznutí vlastně i to, že když se dneska podíváte na ty internetové stránky Světového ekonomického fóra, tak vlastně ta ruská stopa z nich zmizela. Ještě ve vyhledávači tam jsou ty odkazy, ale ten odkaz už vás k ničemu nedovede. Jo? Takže, a to není ten jenom Sberbank a Hermann Graf jako ten, kdo jí tedy předsedá, ale řada dalších i právě ta operace Polygon třeba, což je právě ta simulace toho kybernetického útoku a podobně, tak to už na těch stránkách není dohledatelné. Ještě ale si dovolím tady vlastně, tato autorka totiž ukazuje ještě na ty zajímavé jevy z hlediska jako duchovních věd a ona vystupovala nesmírně zajímavě vlastně vazbu těch velkých finančních, těch globálních finančních elit na různé jako ezoterní společnosti a sekty, které v Rusku tedy taky působí a nejen tedy samozřejmě v Rusku, ale prostě v tomto prostředí těch globálních elit. A to určitě tu souvislost s tím Světovým ekonomickým fórem taky má, protože, jak možná víte, ten prezident toho fóra Klaus Schwab je vyznavačem takzvaného transhumanismu. Je přesvědčen, vlastně on touží to, on to má v různých svých textech, se tomu věnuje, kde se zabývá tou myšlenkou, jak víceméně dojít k nesmrtelnosti. A domnívá se, že právě ten svět digitálních technologií by tomu mohl napomoci, že to je ten slavný videoklip, který s ním běží po internetu, že vlastně tou naší budoucností je spojení té biologické a a tělesné identity s tou identitou digitální, čili to propojení, to napojení se vlastně na ten, už nikoli jenom ten internet věcí, jako je ta Siri, Alexa a tyhle věci, ale internet těl. To znamená vlastně, kdy už je to napojeno na ten, na mozek a na celý ten vlastně aparát. Michale, pardon. Malinko přerušit, jo? Málo času. Ale máme málo času. Tady jsme jeden dotaz totiž s tím koresponduje úzce. Uh-huh. Já ho vlastně tě nepustím bez toho. Tady je totiž citace z toho Schwaba. Propojíme vaši fyzikální a biologickou identitu s vaší digitální identitou. Ovšem, nemusíte se tím trápit, většinově nemáte dostatek mentální kapacity, abyste domysleli všechny důsledky. Budeme v budoucím digitálním blogu. Jo, všechny důsledky. A teď je dotaz. Budeme v budoucím digitálním blogu spoutáni striktním systémem sociálního kreditu ještě vůbec lidmi? Budeme kyborgové s vlastními poslušnými avatary? Jde tedy o samolidství? A otázka? Ano. Máme právo vzdoru? A nemáme snad s ohledem na naše děti i povinnost vzdorovat? Máme. Máme. Ta otázka je zcela... Ta je správná, ta je velmi dobrá. Ano, jde o samotné lidství. Právě to je... oni žijí vlastně, oni touží potom zdokonalení člověk. Člověk je prostě nedokonalý tvor, na tom se s nima shodneme, ale oni se staví vlastně do té božské pozice toho, kdo vlastně přinese jako tu technologii, která toho člověka zdokonalí, aby se mohl stát Bohem. Jo? Čili to je ten duchovní rozměr toho transhumanismu, že vlastně to ruší, vlastně jako by to nepočítá s tou stálou lidskou přirozeností danou, tak jak nás Pán Bůh stvořil, ale my stvoříme nového člověka.
To je ta trvalá, stálá, prostě utopická vize toho stvoření nového člověka, nové společnosti. Tam o nic jiného nejde, jenom to má tuto silnou technologickou dimenzi, kterou to pochopitelně nemělo dřív, jenom prostě v nějakých těch ezoterních kroužcích nebo v komunismu a tak dál. Že? Tam to prostě ještě nemělo tenhle ten... Jo, proto i tyhle ty všechny ty systémy špehování, dohledu jsou dneska daleko dokonalejší a ve vazbě vlastně na tuhle tu ambici nebezpečnější. Jinak, když tady byla řeč o tom, jak ta technologie vlastně určuje tu realitu nebo vlastně předbíhá tu realitu, nakonec i v souvislosti s tou simulací té pandemie, jak jsme to tady zmiňovali, tak dneska mi, možná jste taky zaregistrovali, že vám to přišlo taky ta informace, že někdo si dal tu práci a nahlédl do toho CZNIC, která tady, ta společnost, co tady vypíná ty weby, že jo, a spravuje jiné weby a rozhoduje o tom, které weby. Takže tato společnost zaregistrovala webovou stránku pomáhameukrajině.cz, víte kdy? 22. února, dva dny před invazí. Jasně, počítalo se, vědělo se, že asi k něčemu dojde, ale prostě někdo už měl připravený webové stránky na to, jaký procesy tady budou probíhat. Jo? Čili tolik k tomu, jak vlastně celý tenhle ten svět těch digitálních technologií, jak silně prostě tu realitu ovlivňuje a spolu vytváří. No. Tak můžu téma rozšířit. Já samozřejmě chci respektovat to, že ten systém diskuze pomocí těch papírků, ale měl bych spíš takovou prozbičku než dotaz, který by to rozšířoval. Myslím si, že to netrápí jenom mě a proto tu prozbičku jak vydávám. Ale je to asi na všechny panelisty. Je to ta oblast dětí. Takže já si myslím, že mnoho dětí je už úplně ztraceno v tom digitálním světě. A pro ně ten digitální svět je jako droga. Jako kdybyste teda někomu dal dítěti, 11-letému flašku vodky a řekl mu, ale jenom dva panáky. Ale tak zjistíte, že půlka flaška je jeden pryč. A v podstatě mi to připadá, že ty děti jsou připravováni na to, jako cíleně jsou připravováni na to, aby svůj život si uměli prohrát. Což je takový dvojsmysl, možná pěkný, ale děsivý teda pro mě. Oni si ho prohrajou, budou hrát třeba 8 hodin denně na nějakém nepodmíněném příjmu. To jste optimista, já znám 16 hodin denně. No jasně, já to nechci přehánět. Takže jestli prostě všichni ti panelisté. Určitě, jenom... O něm mám teda obavu, že někteří jsou už teďka ztraceni. Já dám slovo určitě jenom pozorňuji na čas, ano, že my budeme muset opravdu v 8 hodin končit. Tak jsou tady ještě dva dotazy. A je to téma já je zmíním, možná se to bude dát nějak spojit. Jeden je dotaz, který myslím si z větší části byl zodpovězen, tady je několik témat. Digitální data kontra cenzura, to možná o tom řeč v jistým smyslu byla. Autonomní zbraně kontra autonomní turecké drony v Náhorním Karabachu, jestli by se chtěl někdo k tomuhle vyjádřit jako zkušenost zřejmě s těmito věcmi a bezpečnost hloupých telefonů versus chytré telefony. Přátelé, nyní zareaguju na ty děti. Já sám jich mám 6, takže já jsem makal, jo. Ale abyste věděli, tak já si uvědomuju to, že ty děti nejsem schopen od té digitalizace odklonit. Kdybych jim neumožnil seznámení se s tou technikou, tak oni se vlastně v tom, ten svět je regulérně zlikviduje. To znamená naopak, my ty děti musíme připravit na tu digitalizaci, protože tu už jako nezrušíme, ta už tady s náma bude navždycky, s největší pravděpodobností, pokud se nepoužije nějaký EMP nebo něco podobného, ale já se snažím k tomu vést. Já jim nedovolím to, aby tam bezbřeze mastili ty hry.
Když už hru, tak takovou, při který musí přemýšlet, ať už strategicky, technicky nebo nějakým jiným způsobem a po určitý čas a pak ven a hrát si na písek. Jako primárně tohle to jednoznačně záleží na těch rodičích a ty rodiče jsou za to zodpovědní. Nic jiného s tím nedokážeme udělat. A rodiče si to musí uvědomit. Ty děti z toho nemají rozum. Musí to mít ty rodiče, jo, čas. A pak tam byly ty dva dotazy Bayraktary. Myslím si, že ty ještě tak úplně autonomní nejsou. Ono je poměrně složitý ty neuronové sítě vycvičit, znamená to mít spoustu dat a tak podobně. To znamená, nemyslím si, že by ty Bayraktary byly až tak autonomní. A potom tam byl závěr, ten konec. Ty telefony, chytrý a hloupý. Jo, no samozřejmě, že hloupý telefon je lepší než ten chytrý v tom smyslu, že přes ten hloupý vás najdou maximálně podle toho signálu, který ten telefon vysílá. Ale u toho chytrého telefonu si o vás zjistí úplně všechno a jenom třeba ještě pro představu, Izraelci mají krásný takový to sklíčko, jak se na to lepí, jo, na ty telefony. Ale to sklíčko samo o sobě umí odeslat všechny informace z toho telefonu. To sklíčko je autonomní a vy nemáte šanci poznat, že to sklíčko něco odesílá. Jen tak jako mimochodem. Pozastavení 5G sítí je naprosto nereálné a to z toho důvodu, že všechny ty velké společnosti na to tlačí a je to zejména právě kvůli autonomním autům, kvůli veškeré té autonomní technice, která potřebuje široké pásmo na tu komunikaci. Ty datové toky se z několika násobují. Pro vaši představu, všechno vědění lidstva se dá shrnout do nějakých, a teďka já si nepamatuju, neberte mě za slovo, jestli do 5 nebo do 50 zetabajtů. Ale třeba v útahu nové výpočetní středisko NSA má z nějakého důvodu kapacitu ve stovkách jotabajtů, řádově, prostě někde úplně jinde, jako na co to potřebujou. A další věc, když jsme byli u toho CZNICu, ta síť funguje tak, že nějakým způsobem směruje ty pakety, směruje ta data. A zrovna třeba není takový problém, když ten DNS operátor, v případě české je to ten CZNIC, to tak jako odkloní, víte, že on si vlastně skopíruje nebo rozdělí tu cestičku, jedna jede do toho Utahu a tam opravdu se to všechno podrobuje těm analýzám a druhá jede někam jinam. Možná teďka už fabuluju, ale to je jen taková úvaha, jako přemýšlení. Pan Prokeš ještě k té otázce, zareaguje ještě na tu otázku k těm dětem, tuším? Jenom k těm dětem, no před hysterií covidu jsme jednu zažili, hysterii GDPR, kdy vás krmili někteří politici a novináři, jak je GDPR strašné, tak staly se tam i dobré věci. Například se uhájila odpovědnost rodičů za děti. Někteří internetoví komunisté prosazovali, aby děti od 12 let byly vlastně manipulovatelné technologiemi a aby takzvaně mohli jednat sami za sebe. Takže to v českém parlamentu neprošlo. Tak jenom je třeba říct, že jsme svobodná společnost, nebo chceme být, ale to neznamená, že nemáme mít pravidla. Ta pravidla musí být i pro tu ochranu dat. Jo, a pokud to GDPR vyložíte rozumným způsobem, tak dojdete k tomu, že ty děti se fakt mají chránit a že ochrana dat slouží lidem. To je, já vím, že to floskule, ale když to uchopíte tvrdě, tak prostě internetový komunismus nezvítězil pro tentokrát. Děkujeme všem za návštěvu a dnešní setkání končí.